Já si myslím, že v této situaci by bylo nejlepší, kdyby Andrej Babiš skutečně odstoupil z té volby a podpořil Jaroslava Baštu, protože Andrej Babiš nemá šanci v druhém kole. 70% občanů nesnáší Andreje Babiše tak, že v druhém kole nebude volit. A proč to říkám? Mně jde o to, aby byl zvolen opoziční prezident proti vládě Petra Fialy. A Jaroslav Bašta, pakliže bude druhé kolo, třeba Jaroslav Bašta, Petr Pavel, taky řada voličů pětikoalice kvůli té skvělé minulosti Jaroslava Bašty by volilo raději Jaroslava Baštu. Představte si druhé kolo, čistě hypoteticky, já vím, že to hypotéza, Babiš, Bašta, opět je vítězem v tom případě Bašta, protože Babiš je nevolitelný.